Komitet pro udržování památek z války roku 1866 připravil v souvislosti s blížícími se vzpomínkovými akcemi ke 155. výročí prusko-rakouské války sérii online přednášek nazvanou Válka 1866 online. Ta má do jisté míry nahradit možnost osobního setkávání zájemců o tuto problematiku, přiblížit nové pohledy na tento válečný konflikt a představit i komitét 1866 jako takový. Série celkem 15 přednášek, určených pro širokou veřejnost, je pojata formou seriálu a prezentována zdarma na YouTube kanálu komitétu 1866 a na webu www.1866.cz. Každé pondělí, počínaje 15. únorem a konče 24. květnem, bude zveřejněna jedna přednáška, kterou bude možné přehrát i zpětně, ale pouze po dobu 2 týdnů. Takže dobrý den. Mé jméno je Petr Lazurko. Na rozdíl od kolegů, kteří budou mluvit po mně, nejsem renomovaným historikem. Jsem členem předsednictva Komitétu pro udržování památek z války roku 1866. Jsem technickým referentem pro jičínské bojiště. Dlouhodobě se věnuji popularizaci prusko-rakouské války a jsem zakladatel jičínské karetní setniny. Já jsem pro vás připravil povídání o nejčastějších omylech a mýtech prusko-rakouské války. Budeme se povídat jak o mýtech a omylech historických, tak novodobých. Snažil jsem se nějakým způsobem seřadit, aby nám to navazovalo. A prozradím, že jednu chybu jsem ukryl už zde. Rakousko-pruská válka. Prosím vás, to je špatně. Správně má být prusko-rakouská válka. Je to poměrně častá chyba, občas se objevuje i v projevech, které můžeme slyšet na vzpomínkových akcích, protože správně se jako první uvádí jméno útočníka. V našem případě to je Prusko, takže kvůli tomu je to prusko-rakouská válka. Jeden z nejstarších omylů, který máme zachycen, je samotné vyhlášení války, kdy rakouský císař František Josef I. vydává válečný manifest 17. června 1866 a ve svém manifestu píše: tím se stala nevyhnutelnou válka, ta nejhorší válka Němců s Němci. Myslím si, že mi dáte za pravdu, že to nebude tak úplně pravda, protože jak Rakousko, tak Prusko je sice německy mluvící, ale když se podíváte na mapu, tak oba dva státy jsou vícenárodnostní. Prusko ano, většinou to jsou německy mluvící státy, ale na druhou stranu má i část dnešního Polska. Oproti tomu Rakousko, to je ještě zajímavější, tady použiju trošku pozdější mapu, tahle je z roku 1898. A jasně tady vidíte, že Rakousko je tvořeno oblastí Čech, dnešního Slovenska, dnešního Maďarska, Itálie, Polska, no a ty chlapi se mezi sebou potřebují nějak dohodnout. Tady se řeklo, že tím dorozumívacím jazykem bude němčina. Když se zamyslíte, tak ze stejných důvodů se dneska děti ve školách učí anglicky. Prostě, aby se s těma ostatníma dokázali dohodnout. Rozdíl je jenom v tom, že tenkrát to prostě byla ta němčina. Můžeme se detailně podívat i do Čech. Jak říkám, mapa je trošku pozdější. V roce 1866 tady těch jednotek bylo trošku míň, ale i tak jich je tady poměrně dost. Například u Hradce Králové vidíte 18. pěší pluku Jičín na 74. Trošku zajímavější je uvědomit si, že Polsko neexistuje, je rozděleno mezi Rusko, Rakousko a Prusko. Na jičínském bojišti máme dokonce situaci, že tady bojovali Poláci proti Polákům, a v uvozovkách nikdo nevěděl, lidé v těch uniformách na druhé straně. Oni nevěděli, že je to v uvozovkách stejný národ. Ale máme tady opravdu situaci, že zde bojí Poláci proti Polákům, takže označit tento konflikt pouze za válku Němců s Němci úplně nemůžeme souhlasit. Tady mám věc, která mě zaujala. Černoši v rakouské armádě. Představte si, že skutečně byli, přišli na to Italové, jak je tady uvedeno, jsou tady jejich webové stránky. Kolegové Italové přišli na to, že se do Itálie dostali svobodní černoši, nebo v Itálii získali svobodu. Co je ale důležitý, protože byli občany Itálie, tak byli svobodní a měli povinnost v
i vstoupit do armády. Tady se stalo, že se do armády skutečně dostali černoši. Rakouská armáda, pokud víme, využívala na pozice signalistů. Signalisté, velice důležitá funkce, o které ještě dneska bude řeč. Prusko-rakouská válka probíhala jen v Čechách. No, je pravdou, že na území Čech probíhají ty v uvozovkách nejzásadnější boje prusko-rakouské války, nicméně Prusové na svoji stranu získali italské království. My jako Rakušané jsme tudíž naše síly museli rozdělit. Větší část armády je soustředěna na severu, aby byla použita proti Prusku, a tím co menší armáda pochoduje na jih, aby se tam utkala s italskou armádou. Ještě je dobré si uvědomit, že ta válka probíhala i v Německu. Rakousko bylo součástí takzvaného německého spolku, který má udržet mírové podmínky v Evropě. Součástí toho německého spolku bylo i Prusko, ale německý kancléř prohlásil, že Německo sjednotí, i kdyby to mělo být mečem a krví. To už je přímá výhruška k válce a všechny německé státy se připravují na válečný konflikt. Většina těch státečků se ale postaví na stranu Rakouska, takže proti chudákům prušákům na začátku války stojí zhruba pětinásobná přesila. Ovšem problém je v tom, že máte 48 států. Každý stát má vlastní armádu, ta armáda je úplně jinak barevná, jak poznáte, kdo je spojenec a kdo není. Aby to bylo zajímavější, tak ještě do Rakouska odejde jeden armádní sbor, který má za úkol podpořit německé spojence, takže tady máte rakouského vojáka. A můžete si všimnout, že na jeho ruce je takzvaná spolková páska, podle které se poznávaly právě spojenecké jednotky proti Prusku. Nejzajímavější je, že konečné rozhodnutí nad všemi třemi bojišti, jak českém, tak italském, tak německém, padne u nás v Čechách u Hradce Králové, která se stala rozhodující bitvou úplně celého konfliktu. Ten, kdo pronesl onu slavnou větu, že Německo má být sjednoceno, i kdyby to mělo být mečem a krví, byl pruský premiér Otto von Bismarck, který si pochopitelně přál, aby to Německo bylo sjednoceno pod pruskou patronací. Ne každý byl s těmito názory smířen a je pravdou, že na Otto von Bismarcka byl spáchán atentát. Nutno říct, atentát byl neúspěšný, Otto von Bismarck je sice postřelen, ale dokáže dokonce odzbrojit atentátníka a atentátník je zatčen a Bismarck tento atentát přežil. Co se týče této jeho velice slavné věty, tak ta se stala i terčem mnohých vtipů, takže tady máte historickou kresbu, jak vykrmují prušáky krví a železem, a stejně tak kolem 150. výročí prusko-rakouské války na internetu lítala tato reklama na poňavku. Pro Čechy válka neměla žádný význam. Vždyť se tady pralo Rakousko a pralo se tady Prusko a co ty Češi, že jo? Je to věc, se kterou se zase setkávám poměrně hodně často. Tam je potřeba si uvědomit trošku ze široka českou historii, protože když se zamyslíte, tak zjistíte, že jsme se s tím sousedem na severu neustále prali. Neustále je tam nějaký válečný konflikt a ty Češi berou válku proti Prusku jako boj proti odvěkému nepříteli. Když se podíváte na tuto kresbu, tak tam odcházejí rakouští vojáci do války. Kolem nich jsou davy, který jásají. Sakra, proč jásají, když ty vojáci jdou do války? To je špatně. Oni jásají právě proto, že ta armáda jde bojovat s tím odvěkým nepřítelem té země. Špioni tehdy ještě nebyli. No, toto téma je mnohem spletitější, než můžete odhadovat, protože obsahuje spoustu zajímavostí a se vás na některé z nich pokusím navést, pokusím se na ně upozornit. Začnu osobou Eduarda Grégera, to je předseda Sokola. Sokol nabízí rakouské armádě, že ze svých lidí sformuje pomocné jednotky, které budou pomáhat armádě bojovat proti Prusku. Když to zjistí rakouská armáda, tak se pochopitelně zhrozí, protože co my budeme dělat tady s hejnem nevycvičených lidí, kteří se nám budou plíst.
Vzhledem k tomu, že se po celé Evropě šíří heslo, že Prusové budou utlučeni rakouskými čepicemi, tak rakouská armáda tuto nabídku s velkým díky odmítá. Potom tady mám osobu Josefa Václava Friče. Když s armádou obsadíte nějaké území, je potřeba, abyste ho také kontrolovali. Musíte ho kontrolovat jednak vojensky a jednak musíte mít pod kontrolou, co píší tamnější vzdělovací prostředky, tím myšleno noviny. A Josef Václav Frič se stal hlavním cenzorem pruské armády, který hlídal, aby o pruské armádě nevycházelo nic špatného, aby zde pruská armáda byla představována pouze v tom nejlepším světle. Říká se, že právě z jeho pera vznikl tento dokument obyvatelstvům staroslavného království českého. Byl vylepován spolu s postupem pruské armády, sami vidíte, že je napsán jak česky, tak německy, a bylo v něm vysvětlováno, že Prusové nepřicházejí bojovat civilním obyvatelstvem, že když uvidíte pruské vojáky, že jim máte jít vstříc, že vám nic neudělají, že jsou hodní mírumilovní. No, na rovinu ne, každý Prus se podle toho choval, nevím, jestli to četli nebo ne, ale to chování Prušáků k civilnímu obyvatelstvu bylo velice různé, velice rozpoluplné. Najdeme tam jak v úvozovkách hodné lidi, tak ty zlé. Co ještě na tom prohlášení zajímavý, je poslední odstavec, kdy tady je napsáno: Čechům i Moravanům přijde chvíle, kdy tužby své národní rovně z Uhry budou moci uskutečnit. Víte, v tehdejším politickém kontextu je tato věta nabídkou samostatnosti, samostatného českého státu. My dneska víme, že ty Prusové to ani tenkrát nemysleli vážně, ale na těch letácích, které byly vylepovány po Čechách, to skutečně uvedeno bylo. Wilhelm von Stieber. Tady už se dostáváme opravdu k osobě velice slavného pruského špiona. Špion byl nasazen v pevnosti Josefov, kde byl maskován jako obchodník se svatými obrázky. Ve skutečnosti ale prodával obrázky erotické. A my o něm víme, že tam byl nasazen proto, že měl zjistit, jak je pevnost připravena na válku, jak je zásobena a tak dále. Vůbec pevnosti jsou velice zajímavým tématem, já jsem moc rád, že o nich se uslyšíme jeden samostatný blok. Rakouské pevnosti se v roce 1866 opravdu zabojovaly, nemůžeme teda říct, že by bojovaly všechny, ale některé bojové akce jim opravdu připsat můžeme. Alfred Wiverod byl bývalý příslušník rakouského 35. pěšího pluku a on na území Čech a Moravy zorganizoval dobrovolné odbojové skupiny, které formou partyzánského boje napadaly pruské zásobovací jednotky. Byli relativně úspěšní, protože je známo, že během poslední bitvy u Lamače Prušákům už začíná hodně docházet munice, což je způsobeno tím, že řada těch zásobovacích transportů prostě nedojela. Faktem je, že když vás jedna nebo druhá strana chytila, že jí škodíte, tak pochopitelně ten trest byl jednoznačný a rychlý, prostě a zastřelili, takže to vždycky muselo zasluhovat velkou odvahu těch lidí. Je taky pravdou, že Prusové se na válku velice dobře připravili, protože v roce 1864, dva roky před prusko-rakouskou válkou, zaútočili na sporná území Schleswig a Holstein, kde se nacházela dánská armáda, která to území měla obsazeno. Rakušani a Prusové tam byli nasazeni jako spojenci. A je zajímavý, když válka skončila, tak bylo řečeno, že Prusko, to je zde modré, si veme pod správu Holštín a Rakousko dostane Schleswig. V pořádku, každý máme svůj státeček, který se budeme spravovat, který budeme kontrolovat. No jo, jenomže Prusové oprávněně říkají, že my tady máme to Prusko, tady máme to Holštínsko, my se tam potřebujeme nějak dostat. Takže my potřebujeme používat hlavní silnice, které procházejí přes Schleswigsko.
Rakousko s tím nemá žádný problém. Jo, použijte silnice. My potřebujeme použít přístav, který se tam nachází. Je velice významný a my ho potřebujeme kvůli zásobování. Jo, Rakousko nemá problém, Prušáci můžete používat přístav, který se nachází ve Šlecvicku. Tím pádem je logické, že když nám potom vypukne prusko-rakouská válka, tak v podstatě začíná obsazením Šlecvicka pruskými jednotkami, protože ty pruské jednotky už na tom území jsou přítomny, protože mají povolený průchod a v ten správný moment v to území už pouze obsadí. Příprava na válku nebyla pouze v tomto duchu, ale byla trošku víc sofistikovanější, protože tam Rakušani a Prusové bojovali bok po boku a Prusové tam dělali charakteristiky rakouských velitelů, takže potom přesně věděli, co od nich mohou nebo nemohou očekávat. Zároveň zkoumali možnosti a schopnosti rakouských jednotek, takže moc dobře věděli, že se mají vyhýbat bodákovým útokům, na které jsou Rakušani opravdu speciálně trénováni a že rakouská strana ty bodákové útoky bude poměrně často podnikat. Ještě jednou máme dánskou armádu, proti které tam bylo bojováno. Když zůstaneme u špionáže, tak tohle je ilustrační fotografie Hradu Kosti. Mám ji tady proto, že pruský špion vyhodnotil jako strategicky významný Hrad Kost. Protože byl strategicky významný, tak ten hrad pro jistotu vyfotografoval. O ten hrad bylo skutečně bojováno, nicméně zajímavé je to, že se jeho fotografie stala nejstarší fotografií hradu v českých zemích a vyfotil ji právě pruský špion. Ty špioni, kteří byli na území Čech, byli maskováni jako obchodníci, kteří se náhodou nacházeli na území Čech a jejich hlavním úkolem bylo vytvářet mapy, podle kterých se na našem území pruská armáda bude pohybovat. Pruské mapy, které tady špioni vytvořili v mnohých ohledech předčily mapy rakouské. Tady máte dobovou karikaturu, kdy rakouský generál marně hledá branku u náchoda a přitom kouká na mapu Severní a Jižní Ameriky. Takhle vypadaly pruské mapy. Ty mapy měly na tehdejší dobu neuvěřitelný detaily, zejména na severu, když místní odstranili cedulky směru cest, tak Prušáci podle čísel popisných budov byli schopni zjistit, kterou cestou se mají vydat. Takže ty detaily byly poměrně velké. Tady mám výchozí postavení pruské armády. V těchto místech se nachází armáda první, armáda druhá, ta je největší, a armáda třetí, armáda Lapská, původně měla být použita na obsazení Saska, ale protože Sasové ustoupili do Čech, tak byla použita i tady na našem území. Když si tu mapu představíte, jak by vypadala s pohořími, tak tady všude, kde jsou Prušáci, se nacházejí hory. Jediné místo, kde ty hory nejsou tak vysoké, je tady, Moravská brána. Takže pokud chcete překročit pohraniční území s těžkými kanony, no tak tadyhle to bude pochopitelně nejjednodušší cesta. Takže s tím počítá rakouská armáda a právě tam do té oblasti začíná stahovat své hlavní síly. Rakouské jednotky se shromáždí v oblasti pevnosti Olomouce, kde se připravují buď na útok nebo na obranu podle toho, co bude v daný moment výhodnější. Ovšem Prusové převezli, zaútočili do severních Čech. Tam je problém v tom, že je tady nikdo nečeká, je tam pouze jeden armádní sbor, který je ještě podpořen jednou lehkou jezdeckou divizí. A je tam velice zajímavé, jak jednotky stály, protože z tohoto směru útočí armáda Lapská, která má zhruba nějakých 56 tisíc vojáků. A z tohoto směru útočí první armáda, která má přes 85 tisíc vojáků. Takže pan velitel se v uvozovkách té silnější armádě postavil bokem. Kdo tam velel, byl generál jízdy Klam Galas. Na druhou stranu, aby ho trošku obhájil, on se na svém úseku snaží. Když na vás útočí tak velká přesila, jaká na ně útočila, tak
prostě nemá šanci. Takže musí bojovat tam, kde to má smysl. Takže rakouská armáda se snaží vést zdržovací boj, vedou se boje o mosty, protože tam nebude rozhodovat tak velký počet vojáků. A když se vám povede ty mosty dostatečně dlouho držet, tak tím získáte čas, aby tam přišlo jádro té rakouské armády, z jejich pomocí snad ty prušáky porazíme. Mám mapu republiky, kde vám ukážu, jakým způsobem se ta válka těma Čechama prohrnula. To, co uvidíte, bude zhruba po dnech. Tak, použil jsem tam několik barviček. Modrá jsou všechno pruská vítězství. Zelená je vítězná bitva rakouské armády u Trutnova. Jičín je druhé největší bojiště, protože mám žlutě. A červená je Hradec Králové, jak jsem říkal, tam došlo k tomu nejdůležitějšímu střetu celé prusko-rakouské války. Taky se říká, že propaganda tenkrát ještě neexistovala. Já vám teď dokážu, že ta propaganda existovala, dokonce máme různé druhy propagandy, která se v té době objevuje. Jednak najdeme propagandu, která se snaží zdůraznit existenci státu. Tady máme pruského vojáka, který se chlubí obrazem pruského krále. V té době jsou hlavním mediálním prostředkem noviny. Takže právě noviny nosí obrovské množství informací. Tady vidíte London News, kdy na obou stranách, jak mezi pruskou i mezi rakouskou armádou, byli přítomní váleční dopisovatelé a oni psali o tom, co se u nás v Čechách děje a zároveň kreslili poměrně přesné obrázky, aby bylo to zahraničí informováno. V těch místních novinách zase budou vycházet nejrůznější karikatury, které na to reagují, na tu situaci. I dneska v novinách najdete řadu karikatur. Tadyhle ta karikatura se snaží zachytit spor mezi Šlesvicko a Holšvinsko, který může vyřešit jedině válka. Těch dobových karikatur je opravdu velké množství. Jedna z nejznámějších je tato, která měla zachycovat situaci před vstupem pruské armády do Čech, kdy tam vidíte pruského orla a rakouského lva, kteří se setkali právě u hranic. Tohle už je poválečná karikatura, která se snaží ukázat, jak Prusko připojilo německé státy, Slezsko, Hanoversko a další. Tohle je karikatura, která vznikla na území Čech a znázorňuje, jak šli Prusové do Čech a jak šli z Čech. Je to tak, že pruská armáda postupovala rychleji, než předpokládala, a nestačily se za ní dostat zásobovací transporty s potravinami. Tudíž jsem na nepřátelském území, no tak si to vyžádám na místním obyvatelstvu. Takže z českého pohledu se říkalo, že se sem ty prušáci přišli nažrat. Protože opravdu obyvatelstvo musí tu armádu živit, ta armáda toho sní hrozně moc a to je důvod, proč vznikaly právě tyto karikatury. Tady mám ještě jednu poválečnou karikaturu, která následuje další situací, kdy po prusko-rakouské válce Prusko zautočilo na Francii, a už vidíte v uvozovkách poražené Rakousko, a proti Francii vybojovalo vítězství a díky tomu se pruský král stává císařem Němců. Tak, tady se dostáváme k další velice účelové propagandě. Sledujete výjev z bitvy u Trutnova. Nejdřív vám vysvětlím situaci. Prusové překročí hranici a obsadí město Trutnov. Zeptají se místního obyvatelstva. Je tady někde rakouská armáda? Ne, rakouská armáda tady není. Mají pravdu, protože opravdu nikde v dosahu není rakouská armáda. Průšvih je v tom, že rakouská armáda k městu právě přichází, ale o tom ty místní nemají tušení a povede se pruské jednotky ve městě přepadnout. Dochází tam k dost rozsáhlým bojům, to by bylo úplně na samostatné povídání. Důležité je, že Prusové jsou z Trutnova vytlačeni až za hranici. To je jasný průšvih. My jsme překročili hranice a byli jsme vytlačeni zpátky. Kdo za to může? Jak to, že jsme prohráli? Musíme najít viníka. No tak za to přece můžou ty civilisti.
protože nám řekli, že tam žádná armáda není a ona tam ta armáda byla. Takže za to může civilní obyvatelstvo a my to civilní obyvatelstvo musíme nějakým způsobem potrestat. Oni ty civilisté totiž pouštěli do budov střelce, který po nás stříleli, a ještě po nás místní lili z oken různé ošklivé věci, což se pochopitelně pruské armádě nelíbí. Prosím vás, nic z toho se v Trutnově pochopitelně nestalo. Tohle všechno je práce pruské propagandy, která se snažila zdůvodnit ústup svých jednotek z tohoto města. Pochopitelně museli někoho potrestat, no tak potrestali starostu, kterého si odvezli do své pevnosti, kde byl uvězněn, a dlouho po prusko-rakouské válce se potom vrátil zpět do svého města. Tady máte právě zachycen návrat starosty a na náměstí ho tam vítají jednotky rakouských ostrostřelců. Rakušani byli v bílém a tak byli snadným cílem. Prosím vás, to je věc, která je stále rozšířená mezi širokou veřejností, že právě protože ta armáda byla v bílém, tak byla vidět už na dálku. Na druhou stranu musíme uznat, že ty lidi o rakouské armádě něco vědí a tuší, že mají něco společného s bílou barvou, což je poměrně velký pokrok. Na druhou stranu musíme konstatovat, že ty lidi už nevědí, že v roce 1866 je bílá uniforma barvou slavnostní uniformy a do boje se chodí v polních pláštích, které jsou šedivé. Takže ta armáda na tom bojišti tolik vidět není. Další věc je, jestli to vědí i autoři tehdejších obrazů, které vznikají, protože najdeme spoustu obrazů, kde jsou Rakušani zachyceni právě v bílém. Nedovedu si představit, že armáda, která je v poli, ví, že je v poli, tak se přesouvá ve slavnostních uniformách, aby si následně vzala polní pláště. Myslím si, že to úplně reálné nebude a dost těch obrazů kreslí i zahraniční autoři, kteří mají třeba perfektně, tady vidíte nastudovanou pruskou armádu, že tam ty věci opravdu sedějí. Na druhé straně nemusí mít tak dobře nastudovanýho, jak vypadá uniforma protivníka. A tím může dojet tadyhle k těm dezinformacím. Rakouská armáda opravdu nosí pláště, tady už je máte i zachycený, když nemají úplně správnou barvu, ale už tam pokus o zachycení pláště je, s tím, že takto vypadá rakouská pěchota v pláštích. Můžete si všimnout, že důstojník má ještě cosi na čepici, na tom čaku, má tam kožený potah, který vlastně zabraňuje tomu, aby se mu na tom čaku cokoliv lesklo. Takže můžeme konstatovat, že ta rakouská pěchota se v tom boji víceméně dokáže schovat, že na tom bojišti už není vidět, už je to v úvozovkách snaha o to, aby se ta armáda na bojištích maskovala. Stejné šedivé pláště nosí i dělostřelectvo, takže opět se může nějakým způsobem schovávat, a pláště dokonce nosí i jízda. Jízda má teda rozdíl v tom, že jejich pláště nejsou šedivé, ale jsou úmyslně bílé, protože chtěli, aby jízda byla vidět na dálku, aby v očích protivníka budila strach, a proto jízda nosí pláště bílé. Tak, tady opravdu vidíte použití plášťů. Můžete si všimnout toho, že jsou opravdu bílé, že je tady zajaté jezdectvo pruskými jednotkami. Jinak sledujete výjev z bitvy u Hradce Králové. Tady jedna věc, kterou by bylo dobré si uvědomit. Zde máte samotného krále. Král se účastní bojů. Představte si, že by v dnešní době prezident jel spolu s bojujícími jednotkami a doprovázel je i na tom bojišti. Pro ty vojáky to byla určitá spruha. Je tady král. Ten král by tady nebyl, kdyby jsme to měli prohrát. Takže to bylo pro pruskou armádu obrovská pomoc, že tam ten panovník na tom bojišti byl skutečně přítomen. U Rakušanů tomu tak nebylo. Tam byl nejvyšším velitelem v poli Ludwig von Benedek, polní zbrojmistr, ale císař se bojů neúčastnil, protože prodělal už předtím boje v Itálii, tam se mu nelíbilo, co tam zažil, poučil se z toho a na další bojiště během prusko-rakouské války už nevkročil.
Taky se říká, že Prusové mají na hlavě tu vpičatou přilbu, že se podle toho poznají. Prosím nás, je to i není pravda. Je pravda, že ta pověstná Pickelhaubna se pro Prušáky stala velice charakteristickou, ale jak vidíte tady na těch obrázcích, Prusové mají celou řadu typů pokrývek hlavy. I ta Pickelhaubna jde upravit. U některých jednotek tam vidíte ty nádherné žíně, které tam jsou. U dělostřelectva je tam zase kulička. Vidíte tady i táborovou čepici. Myslivci nosí čaka. U jízdy tam je vůbec velká rozmanitost pokrývek hlav. Takže vidíte, že opravdu pruská armáda pouze ty Pickelhaubny nenosila. Taky se říká, že Prusové měli lepší zbraně a proto tu válku vyhráli, že jo? No tak zaprvé je otázka, v čem je měli lepší? A když se začneme bavit o dělostřelectvu třeba, tak je dobrý si říct, že Rakušani mají děla, který dostřelejí 4 km daleko, 4 km účinný dostřel a ty děla jsou velice přesný. Ty jejich děla jsou vevnitř drážkovaný, takže to tu střelu roztočí, stejné drážky jsou i uvnitř pušek a mají vyvinuté různé druhy střel podle toho, co ta jejich střela má udělat. Tadyhle ten granát úplně na konci je vyroben z zemného plechu, říká se mu kartáč a ten kartáč se rozřízne od drážky uvnitř kanonu a má to stejný účinek, jako má dneska výstřel z brokovnice. S podstatným rozdílem, že tadyhle to dokáže zničit úsek 200 metrů před kanonem, kde nemá nikdo šanci přežít. To, co sledujete, je výjev z bitvy u Hradce Králové v oblasti Chlumu, kde se útočí na baterii mrtvých. Rakušani měli i velice zajímavou zbraň a tou byly rakety. Rakouská armáda má raketomet vlastní konstrukce, jeho maximální rozstřel je 1,5 km, ale tato zbraň byla v úvozovkách špatně použita. Špatně použita, protože ji používali jako stabilní dělostřelectvo a ztratila se výhoda toho, že je to lehké, rychle to vemete a přenesete. To vám dojde v okamžiku, kdy vám prozradím, že tohle je přímý předchůdce dnešních minometů. Nicméně po prusko-rakouské válce Rakušani tyto raketomety stahují ze své výzbroje. Oproti tomu Prušáci už mají kanon, který se nabíjí ze zadu, takže ho dokážete nabíjet rychlejc. Na druhou stranu ty Prušáci byli zvyklí na kanony, které se nabíjely hlavně zepředu. Těsně před válkou jim dali kanon, který se nabíjí zezadu. A je tam úplně jiný bezpečnostní postup, což je trošku větší problém. Proto jejich kanony nebyly vyvinutý všechny druhy munice. Ruští generálové si přáli používat šrapnelové střely, které explodují nad nepřítelem a potom na ní dopadne smršť kulí ze zhora. Ovšem, tyto střely nebyly ještě pro tento typ kanonů vyvinuty, takže kvůli tomu sem Prušáci musí vést ještě i staré kanony, které jsou nabíjeny hlavní zepředu. Dalším faktorem je i to, že když se pruská a rakouská baterie postavily proti sobě, tak pruskou baterii tvoří 6 kanonů a rakouskou 8. Takže ta rakouská vždycky musí střílet o ty dvě děla víc, takže tam se to velice těžko porovnává. Ještě jedna zajímavost, tady máte přesun pruských jízdních dělostřelců. Všimněte si kuliček, které mají nahoře. Kvůli bezpečnosti, aby když se ohýbají kolem munice, tak aby tam nedošlo k nějakému zranění. No ale stejně furt mi lidi budou říkat, že ten důvod, proč ty Prušáci vyhráli, byly pušky. Ty pušky jsou úplně skvělý, byly rychlejší. Pojďme se je trošku rozebrat. Rakušani mají pušku systému Lorenz. Pušky systému Lorenz se říká, že mají dostřel až 1,5 km. No, buďme realisti. Na 1,5 km se vám netrefí profesionální střelec. Faktem je, že když střílíte proti sevřenému útvaru, tak máte velkou šanci, že se vám něco povede trefit. U rakouských pušek je navíc vysoká přesnost a rakouské pušky systému Lorenz jsou považovány za vrchol perkusních zbraní, že je to jedna z nejlepších z perkusních zbraní, která vůbec byla vyrobena. Oproti tomu Prušáci už mají pušku, která se nabíjí zezadu. Je to puška systém Dreis, puška jehlovka. Jehlovka se jí říká kvůli tady tomu úžasnému úderníku, který musí proniknout až do prostřed náboje, tam narazí na roznětku, takže všude kolem toho úderníku bouchne střelní prach. Ovšem,
Tato puška je nová technologie a ještě nemá v úvozovkách vychytané všechny mouchy, takže tam může dojít k nejrůznějším poruchám. Fakt je ale to, že dostřelí pouze 500 metrů, Rakušani 1500, třikrát víc. O přesnosti u pruských pušek taky nemůžu úplně mluvit, právě protože tam dochází k různým odchylkám. A co je ale nejpodstatnější, tu pušku dokážete nabít zhruba 5x za minutu. Rakušani nabíjí 3x. Rakouská armáda pruské pušky dobře zná. Seznámili se s nima právě v tom Dánsku, kde byli s prušákama jako spojenci a tam jim prušáci ukazovali tu svoji krásnou zprusunovou pušku. Ovšem, rakouská armáda tyto pušky odmítá. Proč bychom chtěli něco, co není tak přesný? A dostřelí to jenom 500 metrů, když my střílíme 1500? Je ale pravda, že pušku jehlovku můžete krásně nabíjet v leže. Je to jednoduchý, protože když takhle krásně nabíjete zozadu, tak to prostě jde. Dokonce existuje doklad z bojiště tady u Jičína, kdy 1000 vojáků zalehne na zem a v leže střílí proti přicházejícím rakouským pěšákům. Ovšem nabíjet v leže umí i Rakušani. Tohle je přímo z výcvikového předpisu, kdy těm chlapům nejenom napsali, ale i nakreslili, jak ty své pušky mají nabíjet v leže a jak z nich mají střílet. Je to nabíjení, které se používalo, napadá mě třeba příklad o České Skalice, kdy vojáci zalehnou na železniční násep a v leže střílí proti přicházející pruské pěchotě a tímto způsobem se jim povede zadržet pruskou přesilu. Následně tam přijde generál, oznámí vojákům: pánové, tento způsob je nedůstojný, nasaďte bajonety a hurá na nepřítele. To je jenom část důvodu, proč ta rakouská armáda v roce 1866 prohrává. Jaký jsou teda pravý příčiny té porážky, když to nejsou jenom ty zbraně? Co to způsobilo? Jako první vás napadne srovnat vrchní vojevůdce. Budeme srovnávat Helmuta Moltkeho a rytíře Ludvíka von Benedika. Je to neporovnatelný. Je to neporovnatelný z jednoduchého důvodu, protože nemůžete srovnávat jenom vlastnosti a kvalitu člověka, ale musíte srovnávat i jeho štáb. Protože za Moltkem stojí král a on ho podpoří ve všech vojenských rozhodnutích, protože ví, že Moltke své práci rozumí a že to dělá s nejlepším vědomím a svědomím a nikdo si netroufne proti Moltkemu něco říct. Na druhou stranu tady máme Benedika. Benedek totiž pochází z nízké šlechty a vadí vysokým šlechticům. Dochází zde k situacím, kdy nařídí Benedek, aby pruské jednotky byly pouze pozorovány, ale aby se na ně neútočilo. Nicméně generál, který je v této oblasti, na prušáky zaútočí a má asi následující myšlenkový pochod. Já na ty prušáky zaútočím, já dostanu od císaře metál, a panovník mi bude vděčný, já se tím proslavím. No a když se to nepovede, tak se nedá nic dělat. Pochopitelně útok se nepovede, Benedek trvá na potrestání generála k jeho degradaci okamžité odvolání a znese tento požadavek rakouskému císaři. Na tom císař odpoví, že si nemůže nechat zasahovat do vysoké politiky, a protože pana generála nepotrestá. Že Benedek v podstatě nemůže nic. Navíc chudák Benedek ani neví, že v jeho vlastním štábu jsou lidé, kteří na něj píší udání do Vídně, a místo toho, aby měl v úvozovkách ve svém generálním štábu oporu, tak mu kolikrát ještě hází klacky pod nohy. Dalším faktorem je srovnat, z čeho se rekrutuje ta armáda. V Prusku máte povinnou vojenskou službu. Ať jste z jakéhokoliv stavu, tak prostě musíte nastoupit do armády a musíte tam absolvovat povinnou vojenskou službu. Rakouská armáda to tak nemá. Rakouské armádě se losuje. Každý rok je přesně dané číslo, kolik se má odvést nových rekrutů. Všichni, kteří ten rok dosáhnou daného věku, se dostaví k odvodu a mezi nimi se losuje. A podle toho jsou vybráni k různým typům zbraní. Ne všichni jsou vybráni, někteří se mohou hnedkom po odvodu vrátit domů, že ne všechny, ne na každého ten los prostě padne. A je taky pravdou, že se z tohoto můžete vyplatit. Ovšem ta částka na to vyplacení je poměrně velká, kterou musíte složit rakouskému eráru, takže málo kdo se z těch povinných odvodů mohl úplně vyplatit.
Rakouské armádě je ještě takový v úvozovkách nešvar, že je stále možnost si uniformu zakoupit. Nejenom uniformu, ale myšleno především hodnost té uniformy. Takže se stává, že vysocí šlechtici se rovnou kupují vysoké hodnosti, aniž by měli předchozí vojenské vzdělání. Na bojištích velice často platí fakt, že v okamžiku, kdy si rakouské jednotky v úvozovkách velí sami, tak je všechno v pořádku. V okamžiku, kdy tam dorazil někdo, kdo začal vydávat různé protichůdné rozkazy, tak se bohužel dařit přestalo. Ještě jeden faktor. Tady máte klasický členění armády. Nemáme armádu, tam má armádní sbory, divize, brigády. No jo, ale před prusko-rakouskou válkou byla krize. Je krize, takže musíme šetřit. Kde budeme šetřit? No pochopitelně na té armádě, že jo, to je logický. No tak zrušíme divize. K čemu jsou nám divize? No jo, jenomže tady vzniká problém, protože ty brigády byly zvyklí předávat rozkazy, problémy, různé žádosti na divize, které přestaly existovat a mají se obracet přímo na armádní sbor. A armádní sbor na to není zvyklý, byl zvyklý obracet se na divize, ty neexistují a musí se obracet přímo na brigády. Takže tím vzniká určitý zmatek, který potom bohužel ovlivní chování armády na bojišti. Tam ukážu modelovou situaci. Mám tady modrou pruskou jednotku a červenou rakouskou jednotku. My víme, že ty prušáci, o kterých jsme si říkali, že rychle střílej, tak mají nějaký dostřel. A víme, že Rakušani ho mají třikrát větší. Takže kdyby rakouská jednotka zůstala stát na místě, tak je rozstřílí dřív, než k ním přijdou. Ale Rakušani to nedělají. Rakušani místo toho, aby využívali velkého dostřelu svých zbraní, tak nasadí bajonety a přichází do bodákového útoku. A tady je výhoda na straně pruských pušek, o kterých jsme si říkali, že právě střílí mnohem rychleji. Další modelová situace, máme dvě jednotky proti sobě. Útočit na nepřátelskou jednotku čelně je poměrně nebezpečné, protože vepředu je hodně pušek, když vojáka zastřelíte, na jeho místo zezadu nastoupí nový a je to poměrně problém. Ovšem už za napoleonských válek byla vyvinuta taktika, která toto dokáže dost účinně eliminovat. Vy necháte tu jednotku vepředu, která upoutá pozornost nepřítele, ale když se tak stane, tak vemete dvě jednotky a napadnete ty Rakušany z boku. Na tom boku mají málo pušek. Ta formace se tam špatně brání. A pokud je ten útok na to křídlo dostatečně razantní, tak dokáže rozsypat i několika tisícovou formaci. Tady máte ukázku pruské strategie, kdy tady vidíte v podstatě rojnici, střeleckou řadu. Něco podobného staví i rakouská armáda, to tomu se říká střelecké řetězy. Za nimi pochoduje setnina a potom za nimi jde celý prapor. Tak je dobrý uvažovat nad psychikou těch vojáků, jak oni na tom vlastně byli. Víte, když si tady vžijete do role chudáků prušáků, který právě překonávají český pohraniční hory, tak řešili jeden zásadní problém. Proč to tady nikdo nehlídá? Tam stačí jeden kanon a pár pěšáků a my přece nemáme šanci projít. Proč tu nikdo není? Jediný logický důvod, na který prušáci dokázali přijít, oni asi Rakušani chtějí, aby jsme tady tudyma prošli. My dojdeme tam, kam chtějí, aby jsme došli a tam zjistíme, že jsme obklíčeni rakouskou armádou. Kvůli tomu byli prušáci pod obrovským psychickým tlakem, který na pruský řadě vyústili celou řadu sebevražd. Ještě je tam jedna podstatná věc. Na to, aby překonávali naše pohraniční hory, tak prušáci dostali nové neprošlapané holinky. To jsou známé případy, že prušáci měli tak krvavé nohy, že se v tom prostě nedalo chodit, takže bylo trpěno to, že některé jednotky slíkaly rakouské mrtvoly z bot a oblékaly rakouskou prošlapanou obuv. Tu psychiku vojáků pochopitelně potřebujete zvýšit, takže se dělají nejrůznější polní mše. Bude to tématem jedné z následujících přednášek, takže se těším, že se tam zase dozvíte spoustu zajímavostí, které se právě týkají náboženství bojujících armád. Nicméně je tu i zajímavá logistika,
protože vy ty armády musíte zásobovat. Musíte zásobovat municí, tady zrovna vidíte, jak nám jedou transporty munice, a k tomu budete využívat buď cesty nebo železnice, a i tomu by se měla věnovat jedna z následujících přednášek. Tam je největší průšvih v tom, že vy ty vojáky musíte živit. Tohle je denní dávka, kolik ty vojáci měli dostávat denně jídla. Co pak pruská armáda, ta ještě byla v pohodě, ta byla na nepřátelském území, ty si to vynutili zbraněma, ale problém byl s armádou rakouskou, protože byla na svém území a měla zákaz si cokoliv násilně vyžadovat na civilní obyvatelstvo. To zásobování k nim ne vždycky dojelo, jak mělo, takže existují případy, že rakouské jednotky třeba i 3 dny nejedly a přesto zůstávaly plně bojeschopné. Dalším mýtem, který je hodně rozšířený, je ubytování vojska. Jak to vojsko vlastně spí? Tady máte prušáky, jak odmítají spaní, za který byla rakouská armáda vděčná. Proč za ní byla rakouská armáda vděčná? Tady máte pohled na klasický stanový tábor rakouské armády. No, průser je v tom, že rakouské armádě v roce 1866 nebyly vydány stany, že se předpokládalo, že ta válka bude tak rychlá, že ty stany prostě nebudou potřeba. Takže rakouská armáda spí pod Čirákem. Když se zamyslíme nad počasím, tak od vypuknutí války neustále prší. Vojáci, kteří by měli spát venku, pochopitelně z toho nadšení nejsou, které se snaží dostat do jakýchkoliv budov, a potom takto vypadá nocleh rakouské armády. Oproti tomu Prusové pochodují i se stany, jsou známy případy, že se staví velké stanové tábory, kde předskávají noc a následně se vydávají na další pochod. Máte ukázku jednoho z těch pruských táborů. Pochopitelně důstojníci využívali budov, že se nacházeli v budovách, že důstojníci mohou mít něco lepšího, a dokonce je znám případ i ze zámku v Kuksu, kde měli důstojníci takovéto velice zajímavé ubytování. Rozkazy se tehdy předávaly jenom kurýrem. No. Na jednu stranu to svědčí o tom, že lidi tuší, jakým způsobem se asi rozkazy předávají, nicméně ne vždycky to dělá jenom ten kurýr. V okamžiku, kdy se bojuje, tak je tam důležitá úloha signalistů. Signalista má buď buben nebo trubku, vedle něj stojí důstojník a ten důstojník pochopitelně vydává povely. A ček je v tom, že ten důstojník velí útvaru, který má přes 250 vojáků v boji, všechno mu to řve a střílí. A ček je v tom, že tadyhle v tom případě by to uřval velice špatně. Takže vedle něj v uvozovkách stojí voják signalista a ten jeho rozkazy přenáší v uvozovkách do písniček. Takže podle toho, co ta armáda slyší, tak všichni vědí, co se děje. Jestli se útočí, jestli se ustupuje, jestli se zahýbá doleva nebo doprava, na to všechno byly signály, podle kterých se právě v poli rakouská armáda řídila. Pochopitelně mezi většími jednotkami musí už přejíždět kurýr, my se tady bavíme jenom o úrovni té jedné bojující jednotky, ale uvědomte si, že existuje telegraf. Tadyhle je známý telegram, kdy velitel severní armády Benedek žádá císaře, aby byl okamžitě za každou cenu uzavřen mír, jinak je nevyhnutelná katastrofa armády. Na tom císař odpovídá slovy: nařizuji v bezpečném pořádku ústup, byla snad svedena bitva. Tadyhle máte, jak vypadaly tehdejší telegramy, a ty byly předávány pomocí telegrafních stanic. Každý armádní sbor, rakouská armáda jich má 10, má vlastní telegrafní spojení. Ale má ho jenom ten sbor, nemají ho jeho části. Takže ten sbor se s těma ostatníma dokáže dohodnout, ale nemůže telegrafovat svým jednotlivým částem, to už musí zajistit právě ten kurýr. Prušáci pochopitelně ten telegraf používají také. Tadyhle ten obrázek je ilustrativní, to je válka sever proti jihu, kdy vidíte natahování telegrafu. A mám to tady hlavně proto, že když Rakušané zvítězí u Trutnova, tak Prusové, kteří už jsou v Čechách, se to dozví o den dřív než rakouská armáda.
Protože Prusové si za sebou táhli vlastní telegrafní drát, vlastní spojení, protože Rakušani pochopitelně telegraf jim tady nenecháme, tak jim ho umyslně neníčili, takže Prušáci si tady natáhli vlastní spojení. Tadyhle mám právě příslušníky pruských telegrafních oddílů. Dokonce existují i záznamy, že v panosti Josefov se údajně vyskytovalo záložní velitelství telegrafní, kde se potvrzovaly některé rozkazy. Na bojiště a z něj se tehdy pouze pochodovalo. No, můžu vás uklidnit, pravda to není, protože v roce 1866 je známý vlak. Jak rakouská, tak pruská armáda ty vlaky využívá, jak to jenom jde. Snaží se s nimi přesouvat jednotky, ale na druhou stranu těch jednotek pochoduje hrozně moc. Nemůžete na ten vlak naložit třeba celý jeden pluk, to by se tam nevešlo, takže v tento moment je výhodnější, když ten pluk zůstane pohromadě a tu vzdálenost vám potom překoná pěšky, protože celou dobu je bojeschopný. Je dokonce známý, že během bitvy Prusové využili v německém spolku i vlak, který v průběhu bitvy u Langenfelsi přiváží pruské posily, aby posílil pravé křídlo. Zrovna v bitvě u Langenfelsi je to platný, protože tam pruská armáda prohrála. Tady sledujete nádraží v Turnově, odkud byli odváženi zajatci do Pruska. Vidíte tam velké množství raněných, kteří byli nakládáni na vlaky. Tady máme jednak rakouskou armádu, která, jak jsem říkal, vlaky opravdu využívala. Máme tady i sasíky a máme tady ještě jednou odvoz raněných Rakušanů. Zajímavost, všimněte si vozu, tadyhle je Sasko. To znamená, že je to vůz, který původně pochází ze Saska, dostal se do Čech. V Čechách na něj naložili raněný Rakušany a ty potom odvážili do Pruska. Co se týče železnice, bude na to zase samostatný blok, takže já to tady vemu opravdu velice rychle. Snažím se vás tady upozorňovat na některé zajímavosti. To, že jsou železnice důležité, vám může dokreslit i akce pevnosti Terezín, kdy zničili most u Neratovic, aby ho pruská armáda nemohla používat. To, že jsou železnice známé, vidíme i v tehdejších karikaturách, kde tady máte mašinu Bismarcka a jak by nám podle Němců měly jet na pomoc německé státy. Důležitost železnice dokládá i tato vyhláška, kdy nabízeli odměnu 500 zlatých ve stříbře tomu, kdo upozorní na člověka, který nějakým způsobem poškozuje zařízení trati, kterou pruská armáda potřebuje používat. Máme po válce, takže je potřeba to najít, co se stalo špatně a ty chyby najít. Takže první reakcí bylo, Benedek špatně zvolil místo bitvy. Špatně ho zvolil, protože měl v zádech zatopený území a při ústupu se na to zatopený území dostaly rakouské jednotky a byly tam ztráty na životech. Proto to Benedek udělal špatně. Na druhou stranu Benedek na to byl připraven. Benedek nechává v oblasti postavit pontonové mosty, pomocí kterých má rakouská armáda nebezpečný úsek překonat. Tadyhle mám mapu, která vznikla v muzeu východních Čech, kdy jsou tady dislokace jednotlivých rakouských armádních sborů a jejich ústupové trasy a přesně mají dáno, jaké mosty mají využít. V okamžiku, kdy vypukne boj, tak ale nastal zmatek a ne všechny jednotky směřovaly na své mosty, nýbrž zamířili přímo na pevnost Hradec Králové, kde mosty pochopitelně logicky přestály stačit a kvůli tomu vznikly ty výjevy, které jste viděli. Co se týče bitvy u Hradce Králové, tak abych to řekl nějak nejjednodušeji, tak jako první se do bojů zapojila první a lapská armáda a Prušáci chudáci nemohli nikde prorazit. Rakušany se povedlo v této oblasti vlákat do boje o Lesa Svíbu. Tím odkryli celé pravé křídlo
protože bez rozkazu opustili své postavení, ani to neřekli vrchnímu veliteli. A následně na bojiště přijde druhá pruská armáda, ta největší, a teď jak už je napadne z boku a ze zad. Když na vás útočí ze zadu, tak je jasný, že to postavení už prostě neudržíte. A v závěru bitvy tam dojde k jezdecký srážce u Střezeti, což je největší jezdecká srážka v celé střední Evropě, o které se zde také budeme věnovat v dalších přednáškových blocích. Následně Benedek odjíždí z bitvy u Hradce Králové a rakouská armáda je poražena. Tady se říká, že raněným nikdo nepomáhal. Sám si zdravotnictví bude tématem dalšího samostatného bloku, takže já ho vemu velice stručně. Pruská a saská armáda přistoupí k Ženevské konvenci a na našem území se poprvé objeví znak Červeného kříže, který sem přichází právě s pruskou a saskou armádou. Co se týče pomoci těm raněným vojákům, tak sem byly stahovány sestry, které se těm vojákům snažily podat co nejlepší první pomoc. Dokonce máme doklady i o pohřbených doktorech během prusko-rakouské války. A co se týče Rakušanů, tak ty oficiálně ještě k Ženevské konvenci nepřistoupili, respektive podpis tam byl, ale nebylo to ratifikováno, takže oficiálně nic. A rakouská armáda má takzvaný sanitní sbor, vojáky v zelených uniformách, ovšem mají ještě na ně přesně v poli daný šedivý plášť, v ruce mají pušku, takže byste velice špatně poznali, jestli je to sanitní voják nebo není. A rakouští vojáci nosí tento odznak, na kterém už se objevuje znak Červeného kříže, i když oficiálně k Červenému kříži ještě nepřistoupili. Je zajímavý, že ten Červený kříž se objeví i na vozech, které využívá rakouská armáda. Ty raní jsou pochopitelně stahováni do nejrůznějších lazaretů, kde jsou jim podávána první pomoc. Ale já tady mám jiné bojiště. Co to bylo? V okamžiku, kdy tam probíhal nějaký válečný konflikt, tak někdy se stalo, že ty místní napadlo, že by se na těch umírajících vojácích mohli nějakým způsobem přilepšit. Protože mají u sebe nejrůznější zlatý prsteny a to už potřebovat nebudou. Se stávalo, že místní chodili a okrádali umírající vojáky. Pochopitelně Rakušani už na tom bojišti nejsou, na tom bojišti zůstává pruská armáda a tý se to logicky nelíbí. Takže pruská armáda vysílá patroly, který hlídají bojiště a střílejí po všech, který se tam pohybují a hrozilo by, že by tam okrádali ty raněné vojáky. Průšvih je v tom, že těch raněných, umírajících, mrtvejch je velké množství. Musíte je pohřbít. Původně se tím zabývá pruská sanita, ta pochopitelně nezvládá, protože těch raněných je spoustu. Je známý, že po bitvě u Hradce Králové jsou dokonce na pomoc povolávány i děti, které pomáhají kopat hromadné hroby. Ale když je po válce, tak jak jsem říkal, je potřeba najít viníka. Říká se, že za porážku může Benedek. On to udělal špatně, že jo? On prohrál tu bitvu u Hradce Králové, takže on je hlavním viníkem. Jak jsem se vám snažil vysvětlit, není to úplně pravda, protože když mu generálové bez jeho vědomí opustí své pozice, tak on za to úplně nemůže. Brání se před soudem ve Vídeňském Novém Městě, nicméně je osvobozen, ale zanevřel na armádu, na to, jak se k němu zachovali jeho kamarádi, jak ho u soudu osočovali a na své výslovní přání je potom i pohřben v civilním oděvu a už nechtěl mít s armádou vůbec nic společného. To se říká, že po válce se už neumíralo. Zase to není úplně pravda, protože jedním z následujících tematických bloků bude i cholera. Cholera sem přijde s pruskou armádou a průšvih je v tom, že je ve vodě, kterou nám pije právě civilní obyvatelstvo. Takže se následně v Čechách bude umírat ještě po té válce. Potom je častý mýtus vojáci a alkohol. Víte, jak rakouské, tak pruské jednotky fasují alkohol, fasují ho úmyslně, protože si uvědomují, že řada nebezpečných nemocí té doby se nachází právě ve vodě. Třeba ta cholera. Takže je lepší těm vojákům pravidelně dodávat alkohol, aby nepili tu vodu, která by pro ně mohla být nebezpečná a mohla by je v úvozovkách i zabít. Gerd Klapka byl rakouský generál, který se rozhodl, že přejde na pruskou stranu a v Prusku z dobrovolníků vytvoří legie,
s kterými bude bojovat proti rakouské armádě a že díky tomu osvobodí Uhry. I když stál na vítězné straně, tak se mu to úplně nepovedlo. Je tady jistá podobnost s formováním československých legií za první světové války, kdy bojovali proti Rakousku. Tam je velice důležitá věc. Československé legie nakonec stály na vítězné straně, ovšem Prušáci řekli, že my Rakousko necháme jak je, my žádný jeho územní zisk nechceme, my ho nechceme dělit, tudíž se Klapkovy legie nesměly vrátit zpátky do vlasti. Protože kdyby se dostali do Rakouska, tak čistě z rakouského pohledu to jsou zrádci, kteří zradili svoji zem. No tak co s tím, popravíte. Takže jeho vojáci se do vlasti nikdy nevrátí, nikoli tak osoba Děrtě Klapky, který se do Uher dostane zpět, protože je pro něj vyjednána amnestie. Co se týče legií v roce 1866, je to zase velice zajímavé samostatné téma. V Maďarsku dokonce o tom vyšla kniha, která právě osudy těch maďarských legií sleduje. Z mého pohledu to bude téměř vše. My se dostáváme k poslední věci, kterou bych rád zmínil, protože když se nad tím zamyslíte, ta válka probíhá v Čechách. Čeští vojáci se zbraněmi v ruce bojí za svou vlast proti Prusku. Tak čekají, že se rakouský císař nějakým způsobem zavděčí, protože vezmeme velkou část zátěže té války probíhá na našem území, Čechy jsou zničené a tak dále. Tak za to, že pokládali své životy a že bránili svoji zem, dává císař výsady Maďarům. Vzniká nám Rakousko-Uhersko. To je kouzelný okamžik, když Češi začíná být na Rakousko naštvaný, právě protože ta veškerá tíha byla na nás a přesto má výsady někdo jiný. A ta česká politika se začíná zvídně orientovat na Rusko. A z tohle už je začátek první světové války. Z mého pohledu to bude už opravdu všechno. Já doufám, že vás moje povídání aspoň trošku zaujalo, že jste se dozvěděli něco nového, něco, co jste předtím nevěděli, a za komitet se budeme těšit na viděnou v dalších přednáškových blocích, které jsou pro vás připraveny, a setkáte se s nimi následující pondělí. Naschledanou. Právě jste zhlédli díl ze série videopřednášek Válka 1866 online, který při příležitosti 155. výročí prusko-rakouské války připravil Komitét pro udržování památek z války roku 1866. Komitét pro udržování památek z války roku 1866 je spolek, jehož tradice sahá až do roku 1888, kdy jeho vznik inicioval přímý účastník prusko-rakouské války Jan Nepomuk Štajnský. V roce 1990 byl Komitét 1866 obnoven v nynější podobě. Cílem spolku je udržovat a opravovat vojenské hroby a pomníky z prusko-rakouské války, jichž v České republice evidujeme takřka 1300. Ačkoliv se většina těchto památek nachází na území současného Královéhradeckého kraje, jednotlivé hroby a pomníky lze najít skutečně od Chebu až po Bohumín a od Šluknova po Břeclav. Kromě této ústřední činnosti se Komitét 1866 snaží svou činnost spopularizovat a zároveň k dané problematice přinášet i nová zjištění. K tomu mu slouží především spolkový časopis Bellum 1866, web www.1866.cz a spolkový facebookový profil a pochopitelně také řada odborných publikací, které spolek vydává. Komitét 1866 má v současnosti téměř 130 členů, není však žádnou uzavřenou společností. Právě naopak, srdečně a s radostí mezi sebou uvítáme další zájemce o události prusko-rakouské války 1866, jimž není lhostejný osud památek připomínajících tento konflikt. Nabízíme například možnost přístupu do spolkové knihovny, pravidelné informování o činnosti spolku,
zvýhodněný nákup některých materiálů distribuovaných spolkem a především možnost seberealizace a zapojení se do péče o unikátní soubor válečných památek, který nemá v rámci Evropy obdoby. Neváhejte posílit naše řady, potřebujeme skutečně každou ruku. Na rok 2021 má Komitét 1866 v plánu mimo běžné údržby mnohých památek například opravit pomník dvou pruských vojáků v lokalitě Rybníček na jičínském bojišti, opravit pomník 13 pruských vojáků u Miskoles na bojišti u Svinišťan, opravit rodinný hrob Rudolfa von Ottenfelda, malíře, profesora Pražské akademie, který se mimo jiné proslavil obrazy z prostředí rakouské armády, zejména z období prusko-rakouské války roku 1866, v níž ostatně zahynul také jeho otec. Všechny tyto památky mají společné to, že jsou v tristním stavu a v soukromém vlastnictví. Záchrana těchto pomníků je tak prakticky plně v rukou Komitétu 1866. Dovolujeme si vás tedy požádat, i v souvislosti s přednáškou, kterou jste zhlédli, o případný příspěvek na opravu těchto památek na níže uvedený účet. Děkujeme za vaši podporu. Další díly budou k dispozici na YouTube kanálu Komitétu 1866 a na webu www.1866.cz v následujících termínech.